Ja, toto je nové video z reakcií na Fizzy Style. Určite ste už videli, že má nových botov ako keby. Tak a dneska to bude video, na ktoré budeme reagovať veľmi. Postavil som obří Lego dům. Ľadko by to napadlo. Postavil som obří Lego dům. No poďme sa na to vrhnúť, ešte to nevidel. Iba pozerám si na názov a môžeme ísť na to. To je okno, sice ho otevrené zvenka, ale to nevadí. A podíváme sa, tyjo. Kaja, ty už si jdeš lehnúť, nebo sa tady děláš pořád v tej krabici? Ale vypadá to fakt luxusne, lidi. Ešte za chvíli dodeláme dveře a myslím si, že už to máme kompletne hotový. Čau, ja som Profizia a vítam vás ospiem ďalšie videa. Má nápady jak trojročné decko, ja nehovorím, že som nejaký najlepší youtuber, kamo, ale má nápady jak trojročné decko, kamo. Táto tvorba, neberiem vám ten váš názov, alebo ten váš koment, alebo no ten váš názor vám neberiem, ale podľa mňa sa správa trojročné decko. Postavil som Lego, kamo, koho to napadne? Lidi, v dnešní videu mne napadlo udiať takový dosť zajímavý nápad. Môžete sa podívať, práve teď konce za mnou nachází niekoľk krabic, ve ktorých sa nachází úplne obrovský Lego. A nás nenapadlo nic inýho než... A pokiaľ chcete vedieť, tak on kopíruje od nejakého človeka, čo je zahraničí. A neviem ani, jak sa volá, ale to už dávno, to už hovoril, aj asi mister kopíruje od jedného človeka zo zahraničia, hovoril to už veľakrát na kluk. Takže... Tohodle z toho lega postavit obrovský dům, takže za chvíli budeme stavět a postavíme nějakou obří vilu, ve které potom budu chvíli bydlet. No. Chvíli, kamo, tebe nestačí, chvíli. Na čo toto robíš, prosím vás, ja nehovorím, že ja mám na nejakú najlepšiu tvorbu, ale on natáčam Lego dům, dobre, natáčam Brawl Stars, ale nie Lego dům. Díme, každopádne lidi, možná sa si všimli, že práve teďkon mám na sobě svoj novej meč. Pokud by ste tohle ten novej design chteli, tak môžete ísť dolu, kouknúť na stránku. Prosím vás ľudia, takéto si merče nekupujte, to je obyčajný merč, to si môžete aj vykúpiť a napísať si tam Fizzy. To je to isté, kámo. To isté si tam môžete dať. www.fizzyshop.cz a máte tam plno barev, dokonce i takovýhle krásný černý tričko, takže rozhodně mrkněte a pokud se vás cháníte i nevzbraně nebo slis. Aj tak, podle mě by to stalo nějak 1000 korun, 1500 korun českých, takže asi tak si myslím. Jak tady figurka. Zvukujte mi, na čo to stávajú toľko. Jak sa môžete podívať, tak už tady mám úplne poslední krabici, ktorú budeme otevřít a som zvědavý, jaká tam bude barva. Když sa podívam kolem sebe, tak nejméně tady asi zatím žlutý, takže si myslím, že tam bude žlutá. Tak, kúkneme. A super, lidi, trafil jsem to, je tam skutečně žlutá barva. Tak jo, vybalíme poslední krabici a myslím si, že můžem... Nemáš to zajedno, aká tam bude barva. Ty si dal to jak trojročné dětko. Začít stavět. Jak si můžete všimnout, tak Kája našla takový problém, který je docela dost zásadní. Když se podíváte, tak nám vůbec nejde dát vždycky ta kostička od těch ostatních. Takže to znamená, že tadyhle ty všechny věže, které jsou kolem, tak bychom chtěli rozendat na jednotlivý kostičky a vůbec to nejde. Jde to, Kájo? No, to je přilepený. Ako? Na, ja neviem, jak sa to dá otvárať, ale podľa mňa to simuluje, že to nevie otvárať. Podľa mňa to len tak troška simuluje, takže tak. A my ideme sa vrhnúť do... Není to prilepený, to vám fakt takhle drží. Dobrý, no, čo som hovoril, čo? Čo som hovoril, simulovanie, aké, že to nevie otvoriť, že má takú malbilu. Ohoď. Lidi, uběhla už zhruba hodina od doby, kdy jsme rozdělovali od sebe ty kostičky a napadl nás takový geniální nápad, jak bychom mohli rychleji postavit náš dům. Rozdělili jsme se totiž kostičky podle určitých barev. Myslím si, že takhle to bude rychlejší. Pojďte se podívat. Máme tady kopici červené barvy. Zas ty barvy robí, paňo.
Hned vedle je zelená, vedle modrá, vedle žlutá a vedle napředí Kája na jejím křesle nově postaveným. Kájo, tu už si nám ukradla nějaký kostičky, ty patří na ten dům. Tak tady je toho domu. Jo, dobře, tak bude mít dům i vlastní křesílko. Ale docela moderní křesílko si postavila, Kájo. Jo, máš tam i operátka. To víš, to je dobrý, to by se mi hodilo domů k počítači. Pane Bože, on toľko všetko komentuje, jak Ondra Vlček. Zás neberiem váš názor na Ondra Vlčka, ale presne takí sú youtuberi. Všetko musia komentovať. Ako nehovorím, že ja nekomentujem nič, ale oni všetko komentujú. Snad jednou bude nejaký architekt. Nedoporučuje, to moc tvrdý. Jo? Je to tvrdý, jo? Jo. No. Tak asi logicky, keď to je plastové, nie je to gumené, ty vole. Tie kocky. Sedieť sa na tom dá, ne? Pane Bože, tak a znači, prečo na tom sedí, keď sa na tom nedá sedieť? Čo tam je kyselina? Čo tam je radioaktivita? Tak lidi, ja myslím, že už to asi nebudeme nejak vokecávať a môžeme začít se stavbou našeho domu. Každopádne, pokud sa vám takový... Toto videjko ma vôbec nezaujímalo, ľudia. A poďme si pozrieť o 24 hodin. O 24 hodín sleduj svoju holku, povedal mne. Pšššt, vidí práve teď mne Kája u oblečení a nakupuje tady nejaký kaloty nebo nieco takový. 24 hodín fake, ako to je celý fake, tento kanál. Celý fake, kamo, ja neviem ani čo to je, fake. Ako teraz je na YouTube väčšinou skoro všetko fake, ale ja nikdy nenatočím fake video. Asi tak. ...od Káju 24 hodin. Kdyby náhodou niekto nevedel, tak Kája je moje holka a dneska sa budu snažiť jí nejak nenápadne sledovať a zjistíme, co dělá, když s ní nebudu. Každopádne řekl jsem jí, že dneska společne s Ondrou budeme natáčet video, takže Kája s tím počítá a ona napsala, že bude celý den sama. Takže uvidíme, jestli to skutečně dodrží, bude sama někde chodit třeba venku a tak, protože my si dneska vememe auto a budeme jí všude možně sledovat. Každopádne lidi, pokud se vám takovýhle video... Tak to máš teda dobrú holku, kámo. Ty je teda dobrý frajer, že ju sleduje. Si predstav, že by niekto vás celý deň sledoval, a keď aj o polnoci v noci, že vás niekto sleduje, a kámo ja. Nechajme to tak, aj tak to je fake, takže asi tak. A dám si ešte nerušiť, aby mi niekto nevolal a nerušiť. A líbí, tak môžete ísť domov, kliknúť na tlačítko odberu, môžete ísť vedľa na tlačítko zvonečku. Prosím vás, nedávajte mu ten odber. Ať už vám žiadny ďalší takovýhle videá neuniknú. Tak jo, ja už to asi nebudu okecávať a môžeme si rovnou vydat na naší sledovací akci. Inak lidi, jak sa môžete podívať, tak dneska tady se mnou Humy, čau. Ahoj. Humy, co budeme dělat? Pojedeme se na Káju podívat nebo ji nějak zavoláme a zjistíme, co dělá? Já bych jel k ní domů se podívat, co zrovna dělá. Jo, myslíš? Upřímně lidi jsem fakt zvědavý, jak to dneska dopadne, co bude Kája dělat, protože nikdy jsem ještě neskoušel takovouhle akci, že bych ji sledoval nebo stalkoval, já fakt takovej ani nejsem. Takže lidi, opravdu uvidíme, je to docela... Tak proč bys ji sledoval, když taky nejsem? Velký překvapení, uvidíme, jestli bude skutečně sama. Každopádně, pokud se vám takovýhle typ videí líbí, tak můžete... No a pokud se vám takýto typ líbí, teda lúbí, lebo jsme Slováci, tak dáte like, odber a pre pokračovanie dáte 3. Pre pokračovanie dáte 1 like. Teda pre pokračovanie dáte 3 lajky a čaute.